Jednoho letního dne jsme se s manželem stali svědky dvou pozoruhodně se doplňujících situací. Díky těmto zážitkům jsem si uvědomila, jak je nutné co nejrychleji napsat tuto knihu. Nádherné raní slunce nás vylákalo ven a tak jsme si vyjeli lodí na výlet. Jen co jsme vypluli z Lindau, přihnal se silný déšť. Všichni cestující se nahrnuli do lodní restaurace, která se okamžitě přeplnila. U sousedního stolu se postaral asi pětiletý kluk o další bouři. Číšník právě obsloužil hosty u jeho stolu, když se chlapec rozhodl, že on bude stát na stole, aby měl lepší výhled na vlny. Přátelských proze rodičů, aby ze stolu slezl, si nejdřív nevšímal. Když se jej pokusili odtamtud sundat, začal zuřivě křičet a se slovy nech mě být ty blbá, šlápl matce na břicho a otce kousl do ruky. Toto divadlo se opakovalo. Chlapec běsnil víc a víc a rozpačití rodiče nevěděli, co dělat. Nakonec kluka ze stolu rezolutně sundali, což u něj vyvolalo ještě větší nával zuřivosti. Kdo si poznamenal? Kdyby to byl můj kluk, dostal by pořádný výprask. Rodiče s rudlý studem namítali. To jsme už zkusili, ale všechno bylo ještě horší. Teď jim zbývaly jen dvě možnosti. Víc s dítětem na déšť nebo ho nechat stát na stole. Obě rozhodnutí však znamenala jejich kapitulaci. Byli jako v pasti. Když odcházeli, matka tiše plakala. Během procházky po břehu se nám naskytl podobný obrázek. Labutě a kachny vedli svá mláděta v řadách za sebou a chytali kousky chleba od výletníků. Jedna kachna se však chovala jinak. Měla jen jedno kachňátko, a to se netáhlo za ní, ale naopak ona se nechala táhnout jím. Kachně plavalo neklidně mezi čluny sem a tam a chňapalo po všem možném, jen ne po chlebu. A kachna, jako ta matka na lodi, následovala se svěšenou hlavou své mládě. Vlastně je asi nemocná i ta matka, mínil můj muž. Takové chování je katastrofou pro oba a povídali jsme si o tom, jak je problematické, když hejno přebírá chování mladého zvířete nemocného strachem, místo aby je vedlo k respektování zákonů hejna. Neboť nedodržováním zákonů hrozí rozpad celé rodiny. Tady jsem pochopila nutnost zabývat se danou problematikou. Stále častěji se setkávám s rodiči naprosto psychicky vyčerpanými výchovou dítěte. Jsou svým potomkem zotročení Ačkoliv mu chtěli dát svobodu a v tomto duchu ho vést. Nevědí už jak dál, protože se k nitru svého dítěte nemohou dostat ani laskavým chováním, ani pochvalou a pokáráním. Jsou to rodiče, kteří už téměř litují, že přivedli na svět dítě. Přicházejí za mnou manželé s obavou mít vlastní dítě právě proto, že žili v blízkosti takového dítěte. Mezi těmito malými tyrany najdeme nejen takové, kteří svým extrémně agresivním chováním ovládají okolí, ale také ty, pro něž je panovačnost příliš náročná a takové výlevy zuřivosti si netroufnou. Ti se chovají spíš odmítavě, vyčkávavě pozorují scénu a obracejí se do vlastního ostrovního světa, v němž je ještě možno vztahy ovládnout a v němž nestojí sami sobě v cestě. Výdám také děti kdysi pokořené a dnes proto zmatené a smutné. Děti, kterým někdy někdo ukřivdil a oni se proto hroutí a podléhají psychosomatickým onemocněním. Tyto děti jsou nešťastné, chycené ve své vlastní moci, ve stálem neklidu a naprosto osamělé. Mohou sice všechno brát, ale nemohou sami nic dávat. A tak jim unikne prožité lásky, pramenící z vyváženého vztahu mezi braním a dáváním. Tuto knihu jsem napsala právě kvůli takovým dětem a jejich problémům. Kdyby totiž neexistovala včasná pomoc, čekala by je smutná budoucnost. Mají-li v životě obstát, musí se cítit v tomto světě dobře. Toho nedosáhnou ovládáním okolí, ale tím, že se naučí čekat, přizpůsobovat se. Snášet porážky, zvládat strach a být solidární s ostatními. Děti, které tyranizují své okolí, nebudou v životě šťastné. Sami ještě netuší, že nikdy nedosáhnou svobody, pokud budou závislé na moci. Tuto problematiku jsem konzultovala s mnoha odborníky. I oni vidí nutnost těmto dětem pomoci. Asi od 80. let se v poruchách dětské osobnosti. Explozivně rozšiřuje výrazná změna. Až do této doby mezi problémovými dětmi převažovaly děti úzkostné, neschopné, otloukánkové a obětní beránci, kteří svou poruchu kompenzovali extrémním orálním uspokojováním, aktivitou úst jako okusování nechtů, žravost a podobně, a nepřímou agresí, lhaní, krádeže, žhářství. Tyto děti byly posílány buď do výchovné poradny k psychoanalytickému vyšetření, na behaviorální terapii psychoterapeutický směr aplikující na poruchy chování, poznatky teorie učení nebo na rodinnou terapii. Dnes jsou rozšířené poruchy z oblasti destrukce a agresivity spojené s citovým chladem, egoismem a bezohledností. Zdá se, že takto narušené děti jsou vůči terapii imunní a vzdorují jakékoliv výchově. Mnohý zkušený odborník, psycholog či pedagog si klade otázky. Nejsem zaslepený nebo unavený povoláním? Nejsem vůči těmto umíněným dětem netolerantní? Neměl bych se snad spíš přidržet bez autoritativní výchovy? I někteří dětští lékaři pochybují o své přesvědčovací schopnosti, když se v praxi setkají s nezvladatelnými dětmi, které nejenže neotevřou správně ústa, ale odmítají nutnou dietu, dokonce i jídlo, a raději by úplně vyhladověly, než aby na úpěnlivé rodičovské prozby hladovku vzdali. Zdá se, že se zde nesetkáváme se zlostí, která se chce prosadit, ale se sebezničující zuřivostí. Obracím se také na odborníky. Nechtěla bych je za každou cenu zbavovat jejich pochybností neboť právě ty dávají podnět k dialogu a tím i k další cestě vpřed. Kriticky čtoucího vědce prosím o porozumění pro mou odvahu, s níž jsem postavila hypotézu o příčinách touhy povládnutí, stejně jako pro mou domněnku, že se v pravém slova smyslu jedná o mánii. Kéž se ten, kdo myslí vědecky, dívá na tuto knihu jako na zdroj dalšího bádání. Pro mě je především důležité, pokud možno co nejdřív začít diskuzi, z níž by vzešlo větší porozumění pro postižené dítě i pro rodiče. Líbila se vám ukázka? Naše audioknihy koupíte na www.timpanum.cz. Klikněte na odběr a sledujte nás na YouTube, Facebooku i Instagramu. Vždycky audio.